Takže vaření. Na cestách něco místního je vždycky nejlepší, jo. Takže... A? Křestíček. Jak jinak. Brná věc, jo. Vengule je. Pořád čekám. Jak šám to samozřejmě, nemám tam ještě NDčko. Trošku bordýlek tady. Ale... Jen tak se nadlámnu, trošku se hned zatím stahuju fotky, hromady fotek, videa a tak dále. A hned tak se nadlámnu, kde jsem ven. Já jsem trošku vitaminu, protože ty věci, na kterých tady člověk přežívá, nejsou úplně nejlepší asi. A dneska vlastně taky natočím nějaký názor na ZTE E1, kterou jsem tady vlastně celý týden využíval a využívám. Takže to určitě hodíme na YouTube, to škoda. Pan Věčkov taky vydělal lepší časy. Asi budeme. Tak, vidlečky. Jsem viděl. Bylo dobré ty. Rumpsteak. Posmažit z obou stran. Zasolit, zapeptit. Másíčko přikryt. Top. Já prostě nepřestávám žasnout z toho, co tady dneska vidím. Prší. Tady na tom jezeře jsou potáplice. Tady tady hnízdí orlovec, orel. Celkově ten pocit z toho máte. Já jsem nikdy nebyl v Kanadě, prý je to úžasný, každý jezero. Já jsem si s mistrem Doleželem a mluvili jsme o tom, že se to prostě nedá stihnout za jeden život. Se nedá. Mně je 34, už jsem xkrát přemýšlel, jak sem pojedeme s Lindou a s dětma, protože jenom tuhle nádhernou krajinu obsáhnou. Projít to tady všechno. To úplně oddělat. Já se ani nemám co říct na to. Totální pecka. A prostě ty passing places, jak jsou ve Skotsku. Chcete zastavovat na každém, teď všude. A že jo, tady jsem potkal asi 4 auta, a kdyby byla sezóna, nebo ona už začíná pomaličku, tak... Přál bych si ještě jednu věc z tohohle tripu a když se to nestane, tak... To je dokonalý. A to je slyšet tu potáplici. Jo. Já vám ji sem pustím. Ten jenom přidává na nějaký mysterioznosti tohohle místa. Právě teďko natáčím na 20 mm světelnost 4. Používám základní nastavení, který byste měli pro video taky používat. Zase vám sem hodím link na to, jaký ty nastavení jsou, abych to neprotahoval. Ale důležitý je používat ND filtry. Já jsem chtěl vědět,
jestli tenhle ten foťák dokáže to, co vlastně všichni chtějí. Je super, že má lok a ten lok má samozřejmě ve Full HD, ve 4K, 4.2.2 10 bit, takže máte opravdu ohromný množství dynamického rozsahu, s kterým můžete při náročných scénách pracovat. Pro mě ale bylo klíčový použít jeden z přednastavených profilů. Já jsem se nechtěl tolik patlat s barvením, chtěl jsem se spíš věnovat té tvorbě, focení a natáčení. Takže teď používám profil, který se označuje jako IN ve zkratce. Používám taky vestavěný mikrofon. Nepoužívám externí mikrofon zase. Nechtěl jsem používat mikrofon, který má kabel. Tady ten foťák je vybavený aktivní paticí pro příslušenství. Takže samozřejmě ta možnost Sony mikrofonu bez drátů tady je. Ale jak říkám, chtěl jsem to opravdu udržet na minimum toho, co použiju. Hlavně si užít ten zážitek tady z té nádherné divočiny. To je tak dokonavý, že se mi zkrátka jenom líbí tady bej. Ten multipotenciál přidávám mýmu foamou, že tady můžu vidět orlovce, můžu tady vidět orla. A nebo tady fotit nádhernou řeku. Rocky Path tady píšou, ale je to prostě, že je tady beton normálně. Je to prostě udělat dostupný všem, což je jako úžasný na Instagramu. Chtěl nějaký ty detaily toho lišení. Jestli je to lišení. Tady nějakou stromu. Ten polarizák je prostě must have. Z něj to tady nejde. Takže to je taková nádhera. Všechno je zapadné. Bagličko. Foťák zapařený. Moje zapořené i nalitej, no, nejlepší ho návrhy na toho baťu vyndat, zlumnout ven. Mám to štěstí, že by ten, kdyby se neví, no prostě 150 vyjíždí, takže v řiti. No, jednou se na mě ZPE1 vypnula, nevím čím to bylo, asi to bylo moc mokrý, no, hodně lilo. Ježíš, já vypadám. A mě jsem šel do toho Scott Midu, abych si koupil šampon, tyjo. No a jsem celý promočený. Co jsem vám neřekl, nebo nejsem promočený. Dekáč, vej. Šel od dekáče. Každopádně. Rozjel jsem se tam, měl jsem frenzy, bych řekl, ale spíš takový jako, že frenzy jako hledací a on furt pršel, takže zase na dlouhý sklo už to máte prostě. Takový ty stromy solitární v dátce na hřebení už to. Ještě navíc ten rašeledník, jak roste, a jsou to prostě ty obrovský, já nevím, bůty, metrový, čo? Tak je to všechno strašně nestabilní. Takže se pak skončil tak, že jsem vzal mobil, připojil se na foťák a vlastně jel externí spoušť. Ale úplně, že jo, vždycky jsem počkal doma dál, protože když stojíte kolem stativu, tak se to taky třese. A tak to je asi normální. No a pak jsem viděl po cestě zpátky orlovce. To jako bylo super. Žádná potáplice, ale orlovec jako říční potěšilo. Fakt jo. Tak jo, jdu si dát chicken korma a pivo. Já jsem byl tak sestřelený, že jsem si nedal usušit boty, takže jsou turh. Zabalený a jedu do Edinbury. Bohem, doufám, že už se nikdy neuvidíme. Tak, mikina, co? Vykupuje suvenýry ve Starbucksu, ale mají tam tyhle ty hustý hrnky. Lendič přivezla jeden, když tady byla nedávno, takže já mám jiný teďko. A to
tohle mikinu chtěl, já jsem si ji nakonec nekoupil, ale koupila si prostě nějakou, to prostě svojí shop, ale je to jako pěkná, taková, prostě když chcete být jako blázen, co nosí mikiny, tak ideální věc. No, každopádně auto tu je, takže si tam hodím kafe. Chtěl jsem vás říct na tu poměstě, ale tak jsem si řekl, že na to prdím, protože srdce mě tahne spíš zase za nějakýma zvířatama, takže jedeme do Pentland Hills, to jsou takový kopečky za Edinburgh. Je tam vodní rezervár a je tam možnost vidění Red Grouse. Já nevím, co to je. Red Grouse. Jaký byl? Jaký kur? Stepokur? Či co? Většinou to auto mám. Nefiltr by to chtělo. A jede zpátky do hotelu, kde jsem si nechal velký bagl, abych ho sem zase netahl. Kde jsem si prošel město. Prošel jsem si město a potkal jsem jednoho týpka. Já ukážu to selfiečko. A tenhle ten týpek tady hrál na kytaru někdy před, ještě si tam hodím takhle tu vodováhu. Tak, super. Tenhle ten týpek tady hrál na kytaru někdy před prostě těma, já nevím, 2010, jsem ho tady začal vídat samozřejmě až do těch 2015. O 10 let později a týpek prostě vylezu, jdu si dá kafe. A týpek prostě rozbaluje fidlátka na ulici a tohle je prostě pro mě jako symbol Edinburgu, ty lidi. To jak tady ty lidi přes to jako město procházejí, všichni se znají. Jo, to není prostě hrát samozřejmě nádherný všechno, ale to město vibruje životem, pulzuje, nebo jak se říká, vibrant city, že jo. A tohle je prostě ono, že ty lidi jsou tady, žijou tady a je to prostě úžasný, no. Včera piváky hodně, naštěstí se nepije tvrdý alkohol, ale do tří, no, do půl čtvrtý snad. Naštěstí jenom pivo, takže jsme si to docela užili. Teď bych řekl, že tak třeba do pěti bych mohl být na tom, já se vám musím podívat, tak se to, vzím si Bird Guide, latinsky Lagopus, aha, nic, takže Lagopus napíšem, nic. Aha, jak to? Jak to? Bělokur napíšem teda? Vlastně to, co? Bělokur rousný samozřejmě. Bělokur rousný skotský, jo? A pak máte jenom bělokur rousný, což v podstatě... A bělokur horský. Což bělokur horský je rock ptarmigan, který ho tady můžete pozorovat v Cairngorms. Klidně tohle to přeskočte zase, jo, lidi, co nechtějí slyšet keci o ptácích. A Red Grouse, bělokud rousný skotský, což je prostě taková malá slepice, menší než tetřívek a má radši takový jako moorland, takový vřesoviště s otevřeným terénem, samozřejmě klid, takže já půjdu trochu do zadní části Pentlands, ale no, mohl bych. Uvidíme, no, samozřejmě je to trochu jiný pták než tetřívek, jo, oni prostě třeba nemají bělokur, jestli se nepletu, tak nemá takový ty tanečky, nebo jak bych to řekl, není na tom leku, že by tam prostě samce bojovali o přízeň samice, to jsou normálně páry, takže je to takový jiný styl života toho ptáka, délka 33 až 38 cm. Local race of willow ptarmigan. Heddemores and Highlands of North and West Britain, Ireland, largely avoiding forests. Takže prostě jasně, tam se nevyskytuje v lesích. No, uvidíme, no. Bělokur rousný skotský. Dneska mi Jack říká, mi psala, že mi bylo super tě včera vidět, i když si půlku času na tanečním parketu strávil tím, že si koukal na fotky toho bělokura, ne? A já byl, aha, mně to nedošlo, ale samozřejmě, že jsem si jakoby vyhledával, že prostě není nic lepšího, než se opravdu jako pořádně připravit a
jindy na to nebyl čas, takže včera prostě už na tanečním parketu už bylo víc piv, tak jsem prostě nevěnoval klukům, ale hledal jsem si prostě ideální lokalitku na Bělokura Rouskýho. Půjdu podat toho tarásku a uvidíme, no, sedá si na to mlha. Tak v dále je slyšet silnice, bordel. Sobotního dne, všichni jedou někam. Říkáme, tady je hodně lidí, ale na této straně není nikdo. Oni ty Briti jsou i takový, dodržují věci. Tady v tom vřesovišti hnízdí hodně ptáků samozřejmě. A ovce mají teďko jehňata, takže člověk přidá trochu majzla. A teď už jsem na hraně té mlhy, nebo oblačnosti, nevím co to je, sedlo to dolů. Takže ta viditelnost se podstatně zmenšila. Což zase samozřejmě trochu snižuje šance, ale rozhodně to tomu dodává krásnou atmosféru. To je prostě paráda. Ta mlha taky nese, nebo ten tlak asi, tak to nese docela dobře ten zvuk, tak je to takový otravný děuta. Ty silnice dole, ale uvidíme, no. Zatím jsem viděl nějaký jenom rindušky. Lindušky, nějakého bramborníčka jsem slyšel, rechka či co, ale brány, ale lagopus nikde. Já, tak skočíme rovnou, potřebuji fakt nutně ostřihat, to je jedna z prvních věcí, co bych si měl udělat. A ježiš, provalilo se na mě. Provalilo se na mě, že jsem byl ve Skotsku s Nikonem. No, to je toho, jako. No. Ale právě se tady provalilo i na WhatsAppové skupině, že Michal Houdek si fotil selfiečko s Nikonem ve výtahu. Ale já se za to nestydím, že jsem byl s Nikonem ve Skotsku. A bylo to vlastně docela v pohodě, vyzkoušel jsem si tam mimo jiné perfektní pevnou šestistovku, zase ve světelnosti 6.3, ale pevný sklo, S-kový samozřejmě, ta kvalita je úplně famózní. Asi to nejde srovnávat s objektivem, který jsem zkoušel předtím, a to je 180 šestistovka ve světelnosti 6.3. Počkejte, já si jenom pojďám, kolik nám tam svítí ISO 2000, to je docela dobrý. Takže toliko. Abych teda dokončil video, který jste teď dokoukali, tak to je prosím pěkně z března do roku 2023. Když natáčím tuhletu zdravici, tak je leden 2024. Takže toliko asi k tomu, co se minulý rok nepovedlo. Nepovedlo se spousta osobního obsahu, který jsem chtěl tvořit. A vlastně jsem ho jako pro vás hodně tvořil. Mám ho ještě hodně v rukávu, je tam trip do Dolomit s Bohemian Journeys a zahraničníma klientama. Je tam trip, který jsem natáčel na GoPro Hero 12. Je tam právě ten další trip do Skotska, myslím tím ten s Martinem Rakem a s dalšíma kámošema, který jsme vlastně měli před tímhle, který jste teď dokoukali, je to strašně bláznivý. Nicméně, strašně rád vás vidím. Vítejte na tomto YouTubeovém kanálu do roku 2024. To je strašně důležitý, že se tady drží perfektní publikum pořád. Určitě bych připomněl novinku, kterou jste ale asi zaznamenali, a to jsou Fotokeci, podcast, který vysíláme z tohoto našeho nového perfektního studia s Honzíkem, a máme z toho strašnou radost, protože to bude každá ta hodina bude o prostě nějakým nesvázaným povídání na určitý téma, samozřejmě foto, video, takže zkrátka to, čím žijem, a to, co je náš denní chleba, ať už v osobním nebo v pracovním životě. No a to si myslím, že byl takový jako obsah, kterým jsme vlastně zakončili ten rok. Udělali jsme strašně moc videí pro Fotoškoda, takže jsme se samozřejmě mohli setkávat i tam. Ale, jak říkám, takový to v přírodě, to, kde, co mám rád, tak toho se moc nepovedlo. Mě to strašně mrzí. Mrzí mě to v první řadě kvůli mně.
a v druhý řadě možná trochu kvůli vám. Ale opravdu mě to strašně motivuje a posouvá dál, jo, to, že můžu někde bejt venku a pracovat v přírodě, myslím tím pracovat hezky, jako se tam posouvat, vnímat tu přírodu, fotit tam už je takový jako privilegium. A toho se prostě moc nepovedlo, protože jsem měl fakt hodně práce. Určitě se v nějakém podcastu nebo videu dostaneme k tomu, k nějaký finanční stránce, protože zaplať pánbu, to byl skvělý rok. Co se povedlo v osobním životě, taky to bylo velmi divoký. Začali jsme konečně fyzicky stavět dům, což jste viděli v nějakém videu, co se týče baráku. Ten je super, velký dům prostě, jo, možná jsme to přepískli, ale když nás to má i živit, tak proč ne, bude tam takový malý vícesměrový studio, to znamená, bude si ho moct třeba někdo pronajmout, pokud by tam chtěl nějaký povídání o cestování, bude si ho moct někdo pronajmout, kdyby tam chtěl fotit, bude si ho někdo moct pronajmout, kdyby tam chtěl třeba jenom přespat a prostě nějaký jako sociální místo pro setkávání. Z toho máme velkou radost, že jsme to do toho domu dostali. Teď se to fakt jako jede. Teďko v lednu 2024 jsme na tom, že jsme vlastně ještě jsme byli s bráchou v prosinci, kdy bylo takovýto teplo blátíčko a ještě jsme stihli pár šichet do štítů a pak už ne. Pak my jsme jeli vlastně do Skotska, o kterém vám budu povědět za chvilku a už přišel ten mráz, který je teďko venku, minus 12 aktuálně tady v Sedlčanech. Takže už se z toho domu víc nestihlo. Takže v nějaký další epizodě se určitě pověnujeme i domů, který teda má speciální svůj playlist, tak aby jsem to nemotal tady do toho. A co? A to Skotsko. Odlítali jsme 27. teďko v prosince a vraceli jsme se 6. Bylo to poprvé, máme, že jo, Elenka byla u jeho taťky, naše největší holčina 7 let, Vašík 2 roky a Robin rok, to znamená dvojka a trojka, jak tomu říkám já pracovně. Ty s náma byli a hned na začátku zpoždění 3 hodiny. Vlastně jsme byli, takže by jsme byli 3 hodiny před odletem, strašně brzo na letišti, takže jsme seděli v lounge před tím, pak v lounge jsme viděli, že odlet byl 17.55 a naskočilo 18.00 a vám dáme další informaci, říkám ty. Takže to bylo pěkný, a v 18.00 skočilo, že bude odlet až někdy v 9 hodin, takže nesmysl úplnej. A tak jsme tam zůstali v lounge potom znova, naštěstí, teda tam máte aspoň něco, si dáte a tak, a je tam relativní pohodlí s těma dětma. Jenže oni jsou zvyklí chodit spát prostě brzo, takže už byli brutálně přetažený a Václav si strašně rozsek spodní red, ale brutálně, že lila z něj krev, trochu panička a nakonec vlastně medici letišní nám řekli, že jsme v pohodě, aby jsme odletěli, takže to byla první věc, tak jsme teda odletěli, předtím jsem samozřejmě všude zavolal, že ubytko přijedeme až někdy o půlnoci, to vycházelo, že bychom tam byli, půjčení auta jsme stihli taky. O půlnoci, co se děje, Tancov, Dealt, DJ Ronin, nevím, stabilizátory mě moc neberou, to jste si asi mohli všimnout. A takže jsme tam prostě přiletěli až někdy na tu 12. před 12. Auto jsme stihli teda z autosedačky a přijeli jsme do ubytování a vlastně jako tak to z vás spadne. A zase mezi tím uklidnil, zase chlomu to jo, oni to nemůžou šít prej, protože to jsem třeba já osobně nevěděl. Myslím si, že ani Lendička, když se vám roztrhne rét, tak se to prostě nešije, protože je to tak tenký ta kůže, že by to ještě více rozpárali tím šitím. Takže se to nešilo, no pak Skotsko trošku pršelo, ale bylo to zase krásný. My jsme tentokrát zkusili jednu věc, kterou jsme nikdy předtím neskusili a chtěl jsem si to vždycky, prostě taková ta, že jsme měli opravdu hezký domeček, kotič, a úplně in the middle of nowhere, zkrátka úplně v takovém údolí, v takovém glenu, nějaký třeba 2 kiláčky od celnice, po takový kamenitý cestičce a jenom ten cottage se vším jako luxusem, bych to tak skoro řekl, prostě čerstvě po rekonstrukci, ve Skotsku se vám hodí sušička, jako dokud, když máte děti prostě a pořád leje, tak sušička, pračka, teploučko, prostě všechno, krb, okamna teda. Takže krásný, opravdu krásný.
Snažil jsem se celou dobu s Leničkou natáčet, si myslím, a Lenička se do toho poctivě zapojuje vlog, takže z toho taky něco vyjde, dejme tomu do měsíce, si myslím, že to střihnu. A bylo to zajímavé. No. Pak teda samozřejmě kolem nového roku zvracení já a trojka Robin. A šlo to i spodem, všude nechutný, prostě dva dny, úplně nevím z čeho, protože voda v pohodě, Lindička s Václavem byly v pohodě trochu nějaký, taky měli trable, ale ne zvracení, takže to bylo tak nějak to, no, jak jsme to nějak dali. Zajímavá zkušenost, vrátili jsme se 6. ještě jsem tam samozřejmě udělal, no to uvidíte, ale udělal jsem tam zadní kolo jenom to, takže jsme tam přišli nějaký problémy. A bylo to krásný, no. Takže vstup do nového roku, jak se sluší a patří, hned cestování, paráda, pomalu se to rozjíždí, vracím se zase do práce, nějaký focení už jsou, samozřejmě videa pro Fotoškoda jedou dál, Honzík si šlenul teda otvírák sám a já vlastně otvírák tohle kanálu, až tady já fakt potřebuji třeba. Jak vidíte, tak prostě zase jsem trochu zestárnul, a tak dále, trošku jsem přibral a jsem vlastně někdy po jeden zhubnul. No a co dodat, no, jedem prostě dál, říkám, budeme tvořit hodně obsahu s Honzou letos, takovýho toho prostě úplně free, bez scénáře, prostě pokeci, dáme si k tomu nějaký pivo. V březnu nás hodně uvidíte, dokonce ne čtyřikrát na YouTube Fotoškoda, protože Luďa jede do Mexika. A takže vlastně budu i s Michalem Houtkem ve streamech. Musím se na ně nějak připravit. A dobrý bude si vzít tyhle brýle, abych ho jakoby to tam, aby jsme byli jako dvojka. No, nehořešili jsme pořád akustiku tady. Chce to tady uklidit, chce to tady vyluxovat, ale ty nejzákladnější věci jsou, ty pracovní prostory máme a máme z toho fakt strašnou radost, teplo tady máme. Takže já si myslím, že hezký začátek nového roku. Doufám, že pro vás je taky stejně hezký. Děkuju všem za sledování ještě jednou za minulý rok. Bylo toho hodně, neřeším ty čísla moc. Ale díky všem za odběry, za lajky, za komentáře. Ty jsou nejdůležitější, bych řekl. Opravdu, když vám přistane pěkný komentář, tak to tak jako s chutí sdělujete ženě. A no, máte z toho brutální radost. To jako, to fakt jako... A no, tak no, povedlo se i nějaká spolupráce trošku, děkujeme všem do Peak Designu, pokud se na tohle koukají, děkujeme všem do Manfrotta alias Stedis, alias vlastně Stedis dneska zaštiťuje Manfrotto, Lowpro, další značky, Joby, my tady máme ty jejich mikrofony samozřejmě, takže i to se daří a jede a je to takový přirozený, ne na sílu, ne na tlak. A myslím si, že jsme o tom, že nejsme jako vyhraněný nějak lidi, ale že prostě člověk zkrátka používá to, co mu funguje. A jo, proto vlastně jsem si vyzkoušel i ten Nikon. Já vlastně mám rád Nikon hlavně pro ty lidi, kteří v něm v České republice dělají. Doufám, že se na to nikdo z Nikonu nekouká. Aha. A ta technika je výborná, ale já jsem prostě zvyklý na Canon. A neumím si asi zatím představit jako ten proces toho přeučování se, ať už je to to, že sundáváte objektiv jiným směrem z bajonetu. To je blbost, co? Ale prostě je to tak. Ale ten přístup prostě téhle firmy v Čechách je super. Co se týče sportovní optiky, tak prostě samozřejmě používám dalekohledy Nikon, jsem s tím strašně spokojený. A teďko to bylo takový zajímavý samozřejmě s osmičkou, pokud teda ještě můžu dokončit ten názor, že už natáčím 12 minut. Tak s osmičkou samozřejmě byl jsem na to představení a otevřely se takové jako zajímavé cesty zase. A ZF-ko mi přijde hodně zajímavý, ač ho spoustu lidí haní, že tam mám microSDčko, já nevím co všechno. Mně to přijde moje zajímavý. A přijde mi to, že se to dá využít i profesionálně ten foťák. Normálně jo, to je jenom volej mi tu těch lidí prostě, že se nechtějí něco učit, že jsou na něco zvyklí, zabředlí v tom stejně jako já jsem zabředlý v Canonu, který mám prostě rád a jsem na něj zvyklý a je to v pohodě, tak
si můžu představit, že ty lidi jsou zavřetí v tom, že mají prostě D4, D5, D6, já nevím co, a prostě nechtějí, ale vůbec bych se toho nebál. A pokud přemýšlíte o pořízení bezzrcadlovky, tak je to vlastně dneska už jedno, co pořídíte. A soustředíte se tam opravdu dobrou optiku, dobrý skla. No a proto jsem si vyzkoušel já Nikon, protože má perfektní skla, strašně oslovila ta neesková řada 2.8 skel 17, 28, 28, 75, 180, 600, 70, 180, moc tohle rozmezí nepoužívám, asi bych ho taky pak jako měl, je to prostě malý objektivy, ostrý jako prase, super. Musím říct, že 186 stovka mě trošku zklamala. Čekal jsem vodní výkon 206 stovky od Sony. A přišlo mi, že tam není. A samozřejmě pak ještě srovnával jsem ji se 105 stovkou od Canonu, která samozřejmě je L-ková. Jo. A to asi taky byste neměl dělat. Takže mě to trochu zklamalo. Na druhou stranu 6 stovka pevná S-ková. Neskutečně ostrá. Tady vám hodím fotku jelena teďko ze Skotska. Ostrov, to nebyl ještě ostrov Mal vlastně. Nebo byl? Nebyl. To je jako západní strana British Mainland, to znamená, ještě nejste na vnitřních Hebridech, už vůbec na vnějších, ale jste pořád na tom velkém ostrově Británie. No, tak toliko povídání, možná se k tomu dostaneme v nějakém podcastu a zkrátka rád, že jsem tady a jeden do nového roku. Jo? No, jestli si udělat takový jako zavírák, jako dělá Honza. Jak to dělá? Ten konec. Tak čau.